Zdar rybáři, tak jsem zase po měsíci na jezeře Velkých kaprů. Minule jsem tady chytil 30, což je super. Nepředpokládám, že by se to povedlo znova a po druhé. Nicméně, vypadá to nadějně. Kluci tady před náma, co tady byli, tak chytili 26 a 23. Tahle voda je pod velkým tlakem, takže to vážně není žádná legrace. A ti velcí kapři už jsou docela vytrénovaní, ale možná budu mít svoje příslovečné štěstí a zase se něco povede. Takže s Jirkou, s svým parťákem, tady budeme týden řádit a pokud se něco povede, tak to určitě uvidíte na tomhle videu. První ráno, neuvěřitelný. Ani jsem to nečekal, protože je podzim, voda už se blíží k 10 stupňům, dole v 5-metrové hloubce má taky okolo 9-10 stupňů, takže typicky začínající podzim. A na podložce mám druhý monstrum. Představte si, už druhá třicítka letos. Nádherný kaprel, který ho vám za chvilku ukážu. A zase zafungovalo moje skvělý kryolový boilies, tedy vlastně tuňákový boilies dlouhodobě namočený v kryolu, který je na tohle podzim je úplně úžasný. Je to prostě smradlavina, 1,24 kulička na dno. A pak se vyvalil, docela mi dal kapky, čtyřikrát jsem se snažil ho podebrat, čtyřikrát mě utek, motal jsem se tam jak ožralý medvěd, ale nakonec jsem zvítězil, byl krásně seklý do spodního pisku a je to paráda. Takže 30,6 kg, šupík, pojďme se na něho podívat.
neuvěřitelný. Druhá třicítka po pár týdnech, 30,6. Ještě kdyby to na tom videu bylo vidět, jaký to má břuch ta ryba. To je úplně neuvěřitelný. Tak, pojď, ještě tě ukážeme naposledy. To fakt není. Na začátku výpravy, jak říká můj kamarád Jirka, je potřeba chytit velkou rybu, sklidnit se psychicky a už je to v pohodě. Tak, necháme ho trošičku vydejchat, kamaráda. Podívejte, úplně neporušená ryba. Jsem měl pocit, že v tlamce neměl ani žádnou ranu, mimo toho mýho háčku. V oči to má větší dvakrát, tak jak já, neuvěřitelný. Tak co, fešáku, už se ti chce do vody? Musí vypustit bublinky pěkně. Jak ho člověk chytne za odsaz? Tak jo. Ahoj kamaráde, udělal jsi mě velkou radost. Tak jste to viděli, tu třicítku. Úžasný. Představte si, že se vám na tomhle jezeře za jednu jedinou sezónu povedou 2 30-kilové kapři a ještě spousta kaprů mezi 25 a 30 kg. Úžasný. Tady se mi to většinou povede tak jednou za sezónu, někdy jednou za dvě sezóny. Takže já jsem strašně spokojený a nemyslím, že to je nad plán. Zvlášť druhý den, ráno bez větří, úžasný. My jsme lítali s parťákem Jirkou s dronem na opačný konci jezera, když se ozval pípák, strašný rachot, vrčení navijáku. Dokonce to přehlušilo i bzučení toho dronu. Úžasný. Takže jsem k tomu běžel, Jirka převzal řízení dronu, snad se ty záběry povedly, už jste to asi viděli, nebo taky neviděli. Takže teď sedím na lodi, je o hodinu později, teplota vody je okolo 11 až 12 stupňů, pomalinku chládne, teď nám vysvítlo sluníčko, což je úplně úžasný. Voda je jak olej, bez větří, bude se krásně zavážet a znova pojedu na vodu. Mám opět kryový boilies, používám hardky 24 vysušený, který nadýpuju, k tomu samozřejmě PVA ocásek, vidíte, a budu to opět dávat na podobné místo, ale ne na to stejné. Pojedu trošku na jiné místo, bude to zhruba 10 metrů od toho původního, je tam 25 metrů měkkého bláta, přesto to nijak nenazvedávám, proto je dobrý tam mít ten PVA ocásek, protože ti kapři i v tom blátě to dole vyčuchají. Tak mi držte palce, jedu na vodu a třeba se povede ještě nějaký další kapr. Dobré ráno, rybáři. Máme tady druhý den a druhé nádherné ráno. Teď už se rozpouštějí mlhy, fantazie. Ráno jsem měl skvělý záběr, ještě za mlhy. No, přesně o tomhle chci mluvit. Krásný souboj na vodě a když jsem přitáhl tohohle šupíka zpátky a odvážel jsem sak, tak jsme zjistili, že má přesně 24 kg, takže to opravdu vypadá, že
tohle bude rybářská výprava zase snů. Jirkovi se taky povedla ryba, uvidíte ji na videozáznamu. Takže to je úžasný, mám z toho velikánskou radost a teď se pojďme podívat na tohohle kapříka. Kapříka jsme nechtěli stresovat, viděli jste ho dobře, takže na fotky, ať už je ve vodě, tak se na něho podíváme ještě naposledy, na krasavce. Podívejte na tu oborovskou čuňu a na tu šíři, vidíte? Super. Tak fešáku. Teď uvidíme, jak rychle se ti bude chtít do vodičky. No. Vypadá to dobře. Tak, ahoj, vypust bublinky a papa. Čau. Tak co nám vezeš? Tak nám ho ukáž. No? Děkuji ti moc, udělal jsi mi radost. Pošli staršího brášku. No, to je nádhera. Děkuji, kamaráde. Za bílého dne se dostavila krásná rybka. Váhu zatím neznáme, ale hezká je. Tak jdem na to. Podívat. ...23,4. Velký lovec pampalíny.
Kapřík nám udělal radost. Dáme mu život. Ať se nám hezky ukáže. To je hlava. Pustí bublinky. A už plave. Nádhera. Děkuju, kapříku. Jsi na tom kmenovém vlasci tenkem. A potom, když přijedeš na dní a už tam máš ten, tu šokovku, tak už máš takový pocit jistoty. Protože už na ní máš pořádné lano. Zdar, rybáři. Jsem na konci týdenní výpravy zničený jak Hiroshima. Chytal jsem totiž jenom 2 dny. V úterý jsem dostal vysokou horečku. Udělal jsem si test, zjistil jsem, že mám covid. 3 roky jsem tomu unikal a nakonec jsem tomu neutek. Nedá se nic dělat, takže zbytek výpravy už jsem sledoval jenom zamlženým okýnkem. Máme nedělní ráno, venku 1 stupeň. Typický podzim, listí opadalo, labutě tady trénujou z lety, ale byl to úžasný týden i tak. Za první 2 dny jsem chytil vlastně 2. 30-kilového kapra na tomhle jezeře, což je úžasný. 24, 22, Jirka potom ještě na můj pruh vytáhl 20-kilového listce. Jirkovi se dařilo samozřejmě celý týden, sledoval jsem to přes okenní tabulku. Chytil asi 13 nebo 14 kaprů, 2 dvacítky nebo vlastně 3 dvacítky, pěkně si zachytal a vůbec jsme si ten týden samozřejmě užili. Já teda trochu míň, ale to nevadí. Pokud bude ještě dobrý počasí, tak ještě začátkem prosince možná na nějakou výpravu vyrazím, ale to teď v téhle chvíli nevím, protože mám za úkol se dát do pořádku. Chtěl jsem vám všem moc poděkovat za přízeň, kterou mě projevujete tím, že mi dáváte lajky, že se stáváte odběrateli, mám jich v podstatě skoro 500. A to za 6 měsíců, co točím tyhle videa, začal jsem s telefonem, pak jsem dokoupil techniku i drona a další věci, tak to snad už vypadá i trošičku líp. Učím se s tím pracovat, učím se stříhat videa, je to běh na dlouhou tráť, ale bude se to neustále zlepšovat. Takže chci vám moc poděkovat za tu přízeň. Chtěl bych vám popřát, abyste vyráželi na ryby, třeba i na ty krátké výpravy přes zimu, třeba i na dírky, když to nepůjde na kapry, aby se vám dařilo a doufám, že se brzo uvidíme.